Takže opevnění u Hasištejna. V blízkosti hradu Hasištejn stojící okrouhlá věž. V době, kdy byl hrad v držení pánů ze Šumburka, ho v roce 1418 dobylo vojsko Václava IV. Potom došlo k velkým přestavbám na hradě a místo obyvatelského tábora zaujala obraná věž. Tuto přestavbu potom provedli Lobkovicové. V součástí opevnění se stala okrouhlá, do Britu protažená věž, jejíž vstup byl prolomen ve zdivu patra. Okolo věže se nalézají pozůstatky příkopů a valů po původně obyvatelském táboře. Tato věž stojí vlastně vedle parkoviště a ona se nachází výš, než je vlastně hrad Hasištejn, a proto na tom místě bylo ideální založit obyvatelský tábor, z kterého se dalo útočit do toho níže položeného hradu, a proto později v tom místě byla vybudována ta obraná věž, aby právě tady případným dalším obyvatelům zabránila obsadit toto výhodné místo.